Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Dneska to budou dva komentované replaye s devítkovou E50. Je to devítkový německý metko, hevina, heavy metko, říkejte si tomu jak chcete. Každopádně je to devítka před e No a já mám E50, vlastně i padémku velmi, velmi rád. Dřív jsem hrál Pademku, byla to jedna z mých nejhranějších desítek. No, a uh, před pár dnama na streamu tak jsem dostal chuť si zahrát právě uh, desítkovou pademku a devítkovou padinu. A povedli se na streamu dvě bitvy, právě s devítkovou padesátkou, který vám v tomhle videu ukážu. Bude to ukázka toho, jak vlastně i tenhle tank je v pořád v metě. Vlastně i, i plati, uh, to, co řeknu o té devítce, platí i o té desítce. Je to pořád v metě, jste pořád schopný s tím velmi dobře zahrát, potahat bitvu a. Zároveň to bude ukázka toho, jak se s těmhle tankama dá hrát extrémně agresivně. Jako o mě víceméně známo, že jsem fakt jako hodně agresivní hráč, pokud chodíte na streamy, tak to asi víte, že prostě já vždycky někam najedu a buď mi to vyjde, nebo mi to nevíde, ale takhle já tu prostě hraju. Tohle to budou dvě velmi agresivně zahrané bitvy, které vyšly a myslím si, že pěkná demonstrace síly právě devítkový padesátky. Uh, já jsem původně neměl v plánu vůbec ani tohleto video s těmihle dvěma replayma dělat, ale včera na streamu jsem to nadhodil a Chat, uh, chat mě přemluvil, že by chtěli vidět E50, tak tady máte teda E50. Ještě předtím, než se pustíme do, byt, do bitev jako takovej, tak chci moc krát poděkovat všem členům za podporu. Moc krát se vážím vaší podpory, guys. Já vás tady je hrozně moc uh, děkuji, že mi dovolujete a umožňujete hlavně dělat tady ty videa tak nějak jako v úzovkách full time. Pokud byste i vy nečlenové chtěli podpořit můj kanál uh, malinkou částkou a odemknout si tím zajímavý výhody, tak můžete navštívit popis videa. Naleznete tam odkaz, netka první odkaz, uh, odkazuje na členství. Dozvíte se víc. popisu taky naleznete odkaz na můj Instagram a Discord, kam doporučuji se připravene. Na Discord máme skoro 600 lidí, takže se prosím připojte, na Instagramu máme skoro 600 followers, takže se prosím připojte, děkuju moc. Tak jo, uh, první bitva je v desítkové matchmakingu na pevnosti beznaděje, s tím, že matchmaking není úplně příznivý, mají E75, teda nah, mají E kilo, je 7, 22, 22, 22 vykrse, uh, devítková padina uh, se vyznačuje tím, že nemá úplně moc velkou pen. Když ještě ten tank třeba tak jako porovnám, uh, nebo spíš srovnám s tou pademkou, tak zásadní rozdíly u té devítky jsou, že to dělo je teda víceméně stejný, až na pené a samozřejmě na reload. Uh, pak je i jiný armor, devítková padesátka má o dost slabší, o dost slabší uh, věž, i vrchní pláta, celkově ten armor je takový docela, docela, nic moc, jinak tady pěkná rána na trek na tu is 7 a ne proč se vyplatí hrát tady balkónek. A co je asi úplně jako nejdůležitější, je, že vy jste docela dost vodosmí pohyblivý než desítková pademka. Je to není tím, že máte asi o 300 koní slabší motor, což dělá fakt hodně. Ale i tak, ten tak má maximálku 60, uh, jste, schopný, jste schopný se rozjet, ale nejste tak strašně svižný, jak, jako ta desítka. No, vidíte, že my jsme tady se svým týmem se rozhodli pušovat tu levou. A zatím nám to vychází, zabili jsme už uh, tu is 7 a já tady v podstatě pořád hraju teďka v první linii. Teďka jsem jako extrémně v první linii a čekal jsem si, jestli na mě píkne ta stovka, že bych si ji trekl. Což se nestalo, a já se tady půjdu uh, ukrát hečko, zároveň killshot, vykřičníkové, krásná rána, velký high roll uh, do té do do devítkové rakety. Takže už mám tady 1300 asist, 1500 damage. skore je 3-0, obě ty lety bitvy budou velmi krátký. jedna nemá ani 3 minuty, druhá má něco přes 3 minuty, takže. Uh, ukázka toho, jak, jak z 50 se schopný si velmi rychle nafarmit. Tady bohužel fail hečko. naštěstí mě ta, ba ta, mě ta wafla neprobila, takže to bylo hold oko za oko. V podstatě neproměněná rána za neproměněnou ránu, pěkný hečko za 500. No a tady mi už tu ránu dá, s tím se nedá nic dělat, já se ho dopínám. Už mám 2 kg, 2600 damage, ta je stovka co nevidět umře. A já teďka si pojedu sežrat toho Vickersa, Takže mu dávám tady ránu, schovávám se, všimli jste si, že jsem zabočil doprava, aby jsem schoval vanu tady za tu zítku, což se přesně povedlo, protože sidescrapping je rozhodně jedna z taktik, který s tím letím chcete hrát. Tady jsem si pojistil detrek na toho vykrse. opět se tady snažím nějak úhlovat, mě bohužel probil, ale to vůbec nevadí v zásadě, já mu tady dávám pěkné hečko. A ještě se mi tady povede, povede ten killshot na toho Vickersa, Tři kily, 4000 damage, uh, je to všechno. Kratinká bitva, kratinká rychlá bitva. Uh, jenom pro upřesnění, tady tyhle ty dvě bitvy nebudou jako nějakých kulervoucích prostě nekoukáte tady na tohleto video kvůli, kvůli výsledkům těch bitev. Uh, spíš jako, celko já si chci prostě pokecat o té devítkový padině. Uh, vidíte, že velmi rychlá bitva, zhruba dvě a půl minutky uh, a já jsem chtěl ukázat, že s tím tankem můžete hrát fakt, celou dobu v první linii. Pokud máte kolem sebe nějaký tanky, v tomto případě ty desítkový heaviness, který jsme pušovali ten levý flank, tak tohle to klidně, klidně můžete dělat. A s málo kterým devítkovým metkem si můžete něco takového dovolit. Bylo to Mko za 4000 damage, uh, bylo tam 14 basic spů, 15 assist, damage do desítek na blízko, proto Mko za tak málo damage. Měli jsme velmi dobrý tým, každý z toho týmu aspoň něco málo zahrál, ten damage tady prostě nebyl. Takže to byla taková, Taková rychlohra, 12, 12, 12, efektivita. říkala rychlá, rychlá, pěkná ukázka toho, jaký je padina strong. A pak tam máme průplav, což je trošičku e, delší bitva o pár vteřin. A tadyhle, teda, e, hlavní rozdíl je ten, že to je osmičkový matchmaking, jenom 4 devítky, teda 3 devítky a čtyři osmičky. A prostě potkat osmičky s devítkovou padinou je slast. Je slast. A uh, hnedka si můžeme všimnout, že náš, uh, že náš Petn je prostě stokovej. Má tady to funny dělíčko, což mi je stejný dělíčko, jako má T69. Stokový, akorát, že... Ne, asi ne, asi ne, asi ne. To je jedno, prostě máme tady stokový Petna. Takže od... Uh, tady jsem ještě, jak to bylo na streamu, jak jsem tady na streamu upozorňoval na to jeho párátko. Takže na pomoc toho petna nebudu nějak úplně spolíhat. A opět tady uvidíte velmi agresivní gameplay. Já si najedu, já se najedu sem dozadu, takhle sem. Jsem předmířený do těle těch míst, kdyby tady na mě píklo nějaký metko, což se samozřejmě mohlo stát. A základní taktika s tímhletím tankem, já počkám, až se odzumuju. Základní taktika s tímhletím tankem, tak je, když uh, použijem superový freakem, který díky bohu, že ve hře je, tak chcete hrát přesně v nějaký takovýhle pozici. Hrad uh, hrát down. Ideálně nepíkovat nebo neukazovat bok, ale stát kolmo, je to daný taky tím, že 50 mají, nebo dřív měli, já nevím jestli se to teď měnilo, mají lepší depresi přes bok, podle mě se to měnilo, dřív měli 50 obě 6, 6 stupňů přes předek, 8 přes bok, teďka to je 8 stupňů overall. A právě tady v této pozici chcete být. A mě nepřítel vidí v podstatě jenom tady tu věž. Ta věž je na devítkový padině probitelná, není to zase takový problém, ale jak uvidíte, tak nepřítel nebude úplně, úplně nejlepší střelec a celkově prostě tohle to bude zase střílení krocenů. CDCčko tady zkouší, tady zkoušelo goldy neúspěšně. A tím, že vy máte prostě 350 alfu a jo, to DPMko není, jinak tady tady mohlo být hečko do boku. Další výhoda tohle tanku, tenhle tank má strašně silný hečka, to se 450 alfa na hečku, to je úplně šílený, pleskáte za 500 plus, to, to, to je úplně strašně. mám. No a, tedy teda za pomoci toho svého týmu, tak jsme tady vyřešili to STAčko. objevila se tady 520 a léve, a já jsem pušnul tady do této agresivnější pozice. A hnedka vysvětlím proč. Hledal jsem si tady ráno ještě nějakou, co se mi povedlo teďka do týpady do tý 120. A když se opět podíváme do toho, do toho freakem modu a dolítne máš teda k ním, tak se můžeme podívat, co mi oni vidí. Tak, oni mi vidí v podstatě fakt jenom tu turetu, jenom tu turetu. A ono přece jenom ten mantlet je docela velký. tadyhle ty turetčík, tadyhle ty plošky, tak když se trefí, tak to je autobahn, skupulka je docela těžko trefitelná. Takže já v této situaci jsem tu úplně král. Vidíte, že už mám 900 nabamcováno, e, nikam, nikam, se neženu, tadyhle krásně zafungovala přesnost toho děla. Lévé teda nabil golda, poslal mi to, poslal mi to o, vedle mantletu, ale ne, nevadí já jsem byl doteď full HP, tenhle tak má přes 18 HPček plně vybavený, což je, což je úplně super. A už teďka má 2700 damage a naše krasí jízda nekončí. Nabím goldy a bez problému do boku, uh, nebo respektive na kraj mantletu posílám lévovi. Tadyhle se despotl ten borsek, já jsem zkoušel blanchot A nejsem si jistý teďka vůbec, jestli ten blind trefil, podle mě ne, podle mě ne. Uh, Nabil jsem si Adro, zkoušel jsem tady nějak Darma ránu na to CDC, což se nepovedlo, no a vidíte, že skore je zase už 4-0, tím pádem v tuhle tu chvíli já se, po, pokud si z té bitvy ještě nějaký damage, tak se musím rozjet dopředu, takže já jedu a říkám si, ok, já se žedu to CDC rána, rámo. Uh, padesátky, padesátky jsou samozřejmě známý tím, že vy jste prostě rychlý, těžký metko se silným předním uh, armorem, to znamená na ramování jste úplně ideální. Mám tady samozřejmě vybavení jak na devíce, tak na desíce, uh, mám tu vybavení na snížený damage při ramování, což se vám kolikrát hodí, takže tady hnedka easy uh, jsem si sežral něco do toho CDCčka, no a chudák lvíček, tak lvíčkovi dávám jednu ránu a pozor, pozor, ten borsik má jenom 200 HPček. Předtím, když svítil naposledy, tak měl přes 600. Takže já teďka přemýšlím, Jestli já jsem mu ten blindshot actually nedal. A když nad tím tak přemýšlím, tak jsem mu ten blindshot actually musel dát. Takže beru zpět, tam ten blindshot toho hečka na toho Borsiga, tak ta rána vyšla. Tak ta rána vyšla, OK. Tak... tak to si musím pochválit trošku, to byl to byl pěkný blind, takže když jsem tu hru hrál, nebo po ní na streamu, tak jsem to vůbec nez, nezaregistroval. No a zbývá už ten poslední Borsik. Na mé mapě vidím, že tam budu pravděpodobně první. Vidíte, jak se padina pomalu rozjíždí, pomalu trvá to, ale prostě dostanete se na tu rychlost. Dostanete se na ní a Borsik nesíl samozřejmě zareagovat. Třetí kill. Demič ze 45 tisíce damage. Uh, díky tomu Ramu tady 47, Ale já vím, že výsledek byl 4.9. To znamená, že ten blanchet uh, na to Borsiga tam opravdu byl. Uh, takže docela op opět pěkná hra, opět ukázka agresivního gameplaye. Samozřejmě, nemůžete si dovolit hrát takhle agresivně úplně za každý situace. Musíte vždycky vyhodnotit, jestli se vám hodí mapa, jestli se vám hodí spojenci, jestli se vám hodí matchmaking, jestli enemy tým prostě ne ne nebude hrát, nebo jestli enemy tým nebude ten, co bude hrát agresivně. Ale devítková padina je úplně strašně moc strong. Uh, skoro 5000 zemič, Mko, High Caliber opět 14 Base expů. Uh, jsou to myslím skoro, skoro, stejný Base exp jako ta minulá bitva. A když tak si to vraťte a podívejte se, ale podle mě to jsou ne úplně stejný XP. Vím, že tam to bylo 14 taky něco, takže, takže skoro stejný XP jako ta minulá hra. 15, 14, 14 effective death, střel by bylo tady 1000 assist, takže 6000 combine nakonec z toho docela hezká hra a tohle to by byla teda devítková padesátka. Uh, já bych se tě poděkal Dondovi, který začal chodit na streamy a vlastně pár dní zpátky mi napsal pěknou zprávu, že by potřeboval nějaký rady právě s padesátkou nebo pademkou, teď už nevím. A právě na tenhle ten impuls, tak jsem začal na streamech tu devítku a desítkou padinu hrát. A je to úplně super, že já ti děkuju za, za, za důvod opět oprášit tadyhle starou, starou dobrou padesátku. A vlastně díky Dondovi máte tady tohleto video, takže mu poděkujte již tak v komentářích. Tak jo, já doufám, že se vám bude tato bitva, nebo respektive tady celý to video líbit. Pokud jo, rozhodně tam hoďte palec nahoru. Odbírejte můj kanál, už se blížíme 6 tisícům, tak ať to brzo máme. Žudněte můj Discord a Instagram, kde už na obou těle těch soušlech máme skoro 600 lidí, tak ať to tam máme. A mně nezbývá nic jiného, než vám poděkovat, že jste koukali tady tohle video. Mějte se moc pěkně a u nějakého dalšího videa nebo streamu se zase mějte. Ahoj.